Tak, dobrý den. Dneska si řekneme něco o obsahu, kvádru a krychle. Minule jsme si povídali o objemu, řekli jsme si, jak se objem značí, v jakých jednotkách se objem počítá. Dneska si řekneme něco o obsahu. Používá se, když se budeme bavit o obsahu, tak se i používá jiný slovo, který vyznačuje to samý, a tím slovem je povrch. Jo? Povrch. Povrch rovná se obsah. Obsah. Tady já víte, že já tady maluju tohle, aby se to nepletlo s nulou. Povrch znamená obsah. Takže pokud se budeme bavit, budeme chtít počítat povrch kvádru, tak je to stejný jako spočítat jeho obsah. Povrch neboli obsah se značí velkým tiskacím písmenkem S a ukážeme si, jak se spočítá pro krychly a pro kvádr, který už jsem tady si předpřipravil na to, abych vám ukázal, jak vlastně je to jednoduchý. Škoda, že ten kvádr není trošku zřetelnější, ale až si to ukážeme, tak uvidíte, že i na tomhle tom je to krásně vidět. Budeme se nejdřív bavit o krychli, protože krychle je jednodušší než kvádr, protože krychle má všechny strany stejně dlouhý. To znamená, že jedna strana krychle, ta jedna stěna, je čtverec. A z učiva dřívějších ročníků víme, jak spočítáme obsah čtverce, neboli povrch, povrch neboli obsah, prostě vezmu, já nevím, kapesník, položím mu na to, vyšponuju a zajímá mě ten povrch, to množství té látky, která je na povrchu toho tělesa. Jo? Proto povrch, obsah. Takže já, když si napíšu obsah čtverce, tak obsah čtverce se počítá jako součin těch dvou stran. A protože ty strany jsou stejně dlouhý, protože je to čtverec, tak obsah čtverce S se spočítá podle vzorce A krát A a jednotka je něco centimetr na čtvereční, metr čtvereční, decimetr čtvereční, co tam vychází, milimetr čtvereční, kilometr čtvereční. Jo? To jsou jednotky obsahu, obsah čtverce. No a protože krychle, a to my víme, protože když si vezmeme hrací kostku, tak víme, že hrací kostka má 6 stran. Jo? A pokud každá ta strana má, pokud každý obsah každé té strany, toho čtverce, se spočítá jako A krát A, tak toto je A krát A jednou, po druhý, po třetí, po čtvrtý, po pátý a po šestý. Protože tady je prostě 6 čtverců, který mají identický obsah neboli povrch. To znamená obsah. Rychle. Značíme velkým tiskacím písmenem S a je to 6x obsah čtverce, což je A krát A. Jednotky samozřejmě identický. Centimetry čtvereční, decimetry, milimetry čtvereční, kilometry čtvereční a tak dále. Vždycky jednotka a čtvereční. Takže to je pro krychly. To je ten jednodušší příklad. Jo? Protože krychle má všechny strany stejně dlouhý. Rychle. Je to 6 čtverců, obsah čtverce je A krát A, a když jich je 6, tak je to 6 krát A krát A. Když se podíváme na kvádr, takže já napíšu, udělám tady čáru, tohle platí pro krychly a teďko půjdeme na kvádr. Já už jsem to tady si připravil, tohle je papírová krabička od čistítka na brýle.
což je kvádr. Já už jsem to rozstříhl. A když se na to podíváme, tak vidíme, že se to skládá zase 1, 2, 3, 4, 5, 6 z 6. Teď tentokrát to není čtverec, ale obdélník. A já schválně nůžkama rozstříhnu, jestli se mi to povede, já nejsem ve stříhání příliš zdatný, rozstříhnu ty podle těch zlomů a budu je takhle střádat. Jo. Rozstříhám ten kvádr, vám, že to je vidět, na těch 6 jednotlivých stěn. A pojďme si ty stěny vzít. Tady zrovna hezky to vychází, že je to stejný obrázek. A vidíme, že je to, že jsou to vlastně dva stejný obdélníky. Tady si vezmu třeba tyhle s nápisem a s tím čárovým kódem. A zase vidím, že jsou to dva stejný obdélníky. A vezmu si naposledy ten s těma brejlema a s tím posledním čárovým kódem. A zase se dostávám k tomu, že jsou to dva stejný obdélníky. Takže pokud já si ten kvádr tady takhle načrtnu, takhle dozadu, jo, označím si tuto stranu třeba A, tuto stranu třeba B a tu stranu, která je nahoru, si označím jako C. A představím si, že teda tohle je ta moje přední stěna. Jo, i vypadá podobně. Tak obsah tohohle z toho obdélníka, obsah obdélníka, značíme S a počítáme ho jako součin týletý a týletý strany. Jo? Takže pokud jsme si označili tuto stranu jako A a tu vysokou jako C, tak obsah tohohle z toho obdélníka spočteme jako A krát C. A krát C. Jo? A to je tahle ta první stěna. No a my víme, že jsou tam dvě ty stěny. To znamená, to je obsah obdélníka, to je toho prvního, jo? Takže půjdeme na ten druhý. Já si ho označím jako obdélník číslo 1, jo? Obdélník číslo 2, to znamená S2, vezmu tu boční stěnu, což by mohla být tahlensta, a to je tahlensta boční stěna. Délka je B a tahle strana je C. To znamená, obsah tohohle z toho dílu je B krát C. B krát C. No a dostáváme, a to je tahlensta. Já si ji vyšrafuju, já si ji vytečkuju. Tak, a teď se dostávám k tomu třetímu, což je ta horní deska, což by mohly být tyhle brejle. Když si to takhle položím, tak tahle strana se jmenuje B, je to tak, a tahle ta strana se jmenuje A. Takže obsah tohohle z toho obdélníka se vypočte podle vzorce A krát B. A ten si, nevím co, vyčárkuju. No, ale a teď se dostáváme k tomu, že všechny ty stěny, všechny ty obdélníky jsou v tom kvádru dvakrát. To znamená, abych správně dostal vypočtený obsah kvádru neboli povrch kvádru, tak všechny tyhle ty obdélníčky já musím vynásobit dvakrát. To znamená dvakrát tehle ten S1, dvakrát tehle ten S2, dvakrát tehle ten S3, sečíst je dohromady. Takže jsem si vymyslel vzorec, kdy obsah kvádru bude dvakrát tahle ta stěna
To znamená dvakrát A krát C. K tomu musím přičíst dvakrát tuhle tu tečkovanou, což je dvakrát B krát C. A musím k tomu přičíst ten strop a ten spodek, což je A krát B a zase dvakrát. Dvakrát A krát B. A získali jsme vzorec pro výpočet obsahu kvádru. Vymysleli jsme ho z toho, že jsme si rozstříhali krabičku na čistítka na Braille. Zjistili jsme, že vlastně ten kvádr je jsou tři různé obdélníky, a každý ten obdélník je tam dvakrát. Přední a zadní stěna, boční a zadní boční stěna a strop a podlaha. A obsah kvádru získáme tak, že sečteme obsahy těch jednotlivých obdélníků. A vždycky tam musí být dvakrát, protože je tam strop, podlaha, boční stěna přední, boční stěna zadní, přední stěna a zadní stěna. V knize naší červený je ten vzorec pro obsah toho kvádru napsaný tímto způsobem. Dvakrát A krát. Já to napíšu tak, jak to máme my. A krát C plus B krát C plus A krát B. Což je, prosím vás, úplně stejný zápis, kdy tedy se vypočtou obsah přední stěny, obsah boční stěny, obsah stropu, ty se sečtou dohromady a vynásobí se dvěma. Toto je identický zápis. To, co my jsme vymysleli nahoře a to, co je pod tím, tak je úplně stejný zápis. Jo? Máme, tady sečteme přední, boční, strop, celý to vynásobíme dvěma, tady vynásobíme dvěma předek, přičteme k tomu vynásobení boku dvěma a vynásobení stropu a podlahy dvěma. Takže to je, prosím vás, obsah kvádru, obsah krychle, který je tedy samozřejmě jednodušší v tom, že je to 6 identických čtverců, takže vzorec pro obsah krychle je tady, obsah kvádr je tady. Jednotky, abychom nezapomněli, jsou samozřejmě čtvereční. Centimetr čtvereční, před ním je milimetr čtvereční, decimetr čtvereční, metr čtvereční, kilometr čtvereční. Jo? Tak a to je, prosím vás, všechno. Jo? Jednoduché učivo, kvádr, krychle, obsah. Krychle, šestkrát obsah čtverce, obsah kvádru, dvakrát přední stěna, dvakrát bok, dvakrát strop. Jo? Neboli přední zadní stěna, boční a zadní stěna a horní a spodní stěna. Takže já vám děkuju za pozornost. Doufám, že je to jasný a mějte se krásně, hezký den, naschledanou.